A ještě nezlečte video, dámy a pánové, my jsme zjistili s klukama, že je tady jeden takový, rozšířuje se tady takový jeden nešvar. Máme 51,1% neodběratelů na tomto kanále. Pokud jsi jeden z nich, kdo tady ještě nemá odběr, tak i hned dej odběr. Já počkám, je takový to dlouhé, takový to červený tlačítko, klikni na něj prosím. Už? Dobře, budu ti věřit, že jsi to tam dal, budu ti věřit. A my se vrhneme na video. Dobrá, jsem Mori a dneska vás dělám další videa. Dneska to je video Q&A alias Ask. Před asi tak nějak 4 dníma jsem se vás ptal na mé YouTube komunitě, jaké byste měli pro mě otázky, protože jako, jak víme sami, pod komentářema, pod videma je to jako reálně shitfest, takže já vám takhle odpovím jedním videem a už doufám, že se mě nebudete sakra ptát na takový debilní otázky. Dávám si takovou, jako, takový rčení, ne, dávám si takový úkol, že se dneska u tohle videa nerozdurdím a nebudu jako nic ničit, protože obvykle, když jsme točili na Morves ještě kanál, tak je, reálně ty otázky byly tak strašný, že oba dva z vetu jsme vždycky byli tak nasraný, že už to fakt nešlo. Tak jo, jdeme na to. Kolik jsi měl přítelkyní a kolik si myslíš, že jich ještě budeš mít? To je docela dobrá otázka, jako já se čekal jako, no dobře, tak já ti to odpovím, že hele, měl jsem 3 přítelkyně a doufám, že budu mít už jenom 1 přítelkyni. Co chceš, ale mám tady nějaký 4 odpovědi, tak já jsem viděl, co je pod těma odpověděma. Podle mě aspoň 3, co bude mít ještě asi 10. To si jako mě myslíte, jako co? Dokud nepoznám mě, tak to bude střídat, halo? Halo? Jako, a to je jako kdo? Nevadí, ale napiš mi, viď, napiš mi. Budete točit ještě všichni 3 troll mapy? Kru? Já si myslím, že určitě, i když troll mapy jako... Mě teda absolutně jako nějak moc troll mapy jako nebaví, ale je to docela zábava, když to točíme takhle ve více lidech, třeba s Kubou ještě s Davíkem, takže jako top a my 3, že budeme ještě něco točit? Já si myslím, že ještě něco určitě natočíme takhle my 3 jenom troll mapu, u který se zase jako vždy rozdurdím tak, že si pohmoždím ruku jako minule. Jo, to bylo zábavný, to bylo velice zábavný u Marva video. Jo, fuck like, A asi ta nejčastější otázka, co tady bude, co asi tak nějak čekám. A myslím, že z toho Drago udělá nějakou, já nevím, nějaký vtip, že furt budu na to odpovídat a to. Kdy bude kouzelný svět? Odpovím na to jednou, ale už doufám, že už ten komentář tady neuvidím, ano. Kouzelný svět bude, samozřejmě, že bude, ano, bude. Ale bude tehdy, Marvek si připravil něco do videa, aby tam video bylo nějaký nášláplý nebo něco a pak to zase budeme zase točit, jo, ok, není to jako, že série skončila, jenom potřebujeme nějaký ten content do toho videa, ok, já mám připraveno, já všechno, takže teď běžte hejtovat Marvek, že není kouzelný svět, ok, jen už ne, já jsem ready na video. Jaký je tvůj vztah s Halem, nebo jaký je tvůj vztah k Halovi, čistě kamarádský. Ne, kámo, jako reálně, Marku, co si jako myslíš? Kámoši, vztah. Kolik je vlastně let? Je mi 19 let. Je mi 19. Jo, už jsem hodně starý. Už jako, už to cítím na svých kolenech. Už jako vržou, viď? Jako klouby praská, jo, a... Ty jsi mám zlomil prst, kámo. Koho znáš díl, Marvexe, Gamera nebo Vetuse? Kámo, tak to je asi jasný, koho znám nejdýl, ne? Nebo jako, what the fuck? Kámo, tak to je asi jasný, koho znám nejdýl. Dávám si takový úkol, že se dneska u tohle videa nerozdurdím. Nebudu na to odpovídat. Proč zrovna jméno Mori? Dobře, tak dobře, nebudu se durdit, protože už jsem to říkal taky několikrát, ale je to podle mého příjmení Moravec, jako Mori, Moravec, Mori, je to takový, dobrý, ne, v pohodě. Nechceš udělat třeba nějakou kreslící challenge s Gamerem a Marvem, byla by sranda? Dobře, hráč Jirka, Jirko, dobře, splněj ti přání a zkusím kluky sehnat na kreslení, OK, dobře, beru tě za slovo a třeba díky tobě vyjde. Tady nový měsíc v červnu vyjde díky tobě video s Gamerem a s Marvem z kreslení, OK? Dobře, jak chceš. Povídali jste si ještě s Vetusem nebo s někým z freshmanu? Máš auto? Pokud ano, jaký? Nepovídali ani s Vetusem, ani s freshmanu, ale jako myslím si, že s freshmanama jsem relativně v pohodě. S Vetusem absolutně nejsem v žádném kontaktu. Tak nějak jako nevšímám si ho, víš co, ať si dělá co chce, já si dělám co chci a... Myslím, že je úplně dokonalý. Máš auto? Nemám auto, pokud...
No, ne, prostě nemám auto, kámo, nemám auto. Kdyby jsem měl auto vlastní, tak víš, kolik bych do toho vrazil peněz? Já jsem bagor, já bych vyjezdil takýho benzínu. Proč neustále urážíte a zesměšujete Hila, hm? Tak, tohle to je jeden z takových těch komentářů, u kterého si většina lidí řekne WTF. A to jsem i já. Kámo, představ si, kámo, neustále do sebe réme s Marvem, s Davíkem, s Jakubem, do sebe neustále réme. Neustále. I s Halem do sebe réme. Tam je ten problém, že Halo je prostě magor, jako reálně to je magor, jo? Když se kouknete nějaký ty videa, tak jako reálně byste ho někdy přizabili. A kdybych neměl takový reakce, jaký mám, jako já to dělám pro ten content. Já tam pro ty, na to video žiju pro ten content, aby byla zábava. Nedělám to kvůli tomu, abych nějak urazil Hala. My jsme dobrý kamarádi, my jsme super kamarádi s Halem. Bavíme se každý týden, ty vole, několik hodin, několik dnů možná, no to ne. Ale není to, že ho chci zesměšovat nebo něco takového. Réme do sebe navzájem, chápeš? To je ten content, aby byla zábava na tom videu. Mori, kolik denně vypiješ piv? Tenhle v květnu jsem jich vypil asi tak 4, no. 4, kámo. Kolik denně vypiješ piv, ty vole, zobrazí odpovědi. Odpovím za něj 18. Ah, mít mladší publikum, to je... Slast, to je slast. A já jsem si stěžoval na Morves komentáře, Zlatě svatě Morves zpět! Co tě vlastně nejvíc motivuje na tvoření videí? Jako co si budem? Kdybych z YouTube neměl peníze, tak už to dávno nedělám, to je samý Twitch. Ale nejvíc mě asi teď motivuje to, že když prostě vidím tu svoji komunitu, jak je prostě úžasná. Já mám úžasnou komunitu na YouTube. No, na YouTube moc, když koukám na ty premiéry, tak reálně ne. Ale na Twitchi mám nejlepší lidi. Fakt nejlepší lidi mám na Twitchi. Jo, protože kdyby náhodou jste chtěli, tak tady máte odkaz na Twitch, dojděte, skoro každý den tam streamu, i když teď to teda zanedbávám, protože nemám moc na to času ani náladu, ale streamu hodně. Proč poslední dobou tolik nenatáčíš s Marvem? Miluji vaše společná videa. Jako reálně Marv má vždycky, on vždycky spí tak do 4, jo, teď poslední dobou. A já o 4 už jako nechci točit, takže netočíme, ale snažíme se točit furt stále spolu, i když teď spolu, je pravda, že spolu teď už moc netočíme, ale zase takhle, kdyby jsem byl furt u mě ve videích a on furt u mě, tak by to fakt jako, třeba by to jako přestalo za chvilku bavit a už by se na nás ani nejednou nekoukal. Tak, ale budem furt stále spolu točit. Není to jako, že spolu teď netočíme, už spolu přestaneme točit, ok? Jak jste se zrovna seznámili s Marvem a s Halem, proč zrovna Hmkru? S Marvem jste se seznámili na OC6, který pořádá Real Geek, takže palec nahoru, jako fakt, ty vole, díky za to, že jsem mohl poznat Marva, bez něj bych byl absolutní hovno, co si budem. A Halovce jsem poznal jednou, to jsme byli s Marvem na TS-ku a Halo zrovna natáčel a my jsme mu tam vlezli, zrovna hledal u HC rany a takhle jsem poznal Halovce. A proč Hmkru? Kámo, Halovec, Mori, Marv. Vem si první tři písmena. Hmkru. Mori, urobil by si to, že ti nějaký slovenský youtuber naučí po slovensky? Ale proč? Proč? Budete pokračovat v sérii s Marvexem? Ano, budem. Ano, v klidu, všechno bude dobrý. Kdy bude bažina s Marvem? Nevím, absolutně nevím, o čem mluvíš. A vy v komentářích, vy nic tam nepište. Je vám to jasný? V komentářích ani ťuk po té bažině, ano? Ani ťuk. Jak dlouho se znáš s Marvexem? S Marvexem už se známe 3/4 roku. Za chvilku to bude rok. Bude mít výročí, doufám, že nám popřejete. Nebude to výročí, teď. Takže to bude půl roku teď. Když jsi byl menší, chtěl jsi být vůbec youtuber? Jelikož jsi neměl třeba naplánovat nějakou budoucnost a nakonec to dopadlo takhle. To si jako prostě dopadlo to takhle, že to dopadlo úplně zle. Nebo něco takovýho, víš co. Hele, když jsem byl menší, já nevím, co budeš jako menší, já jsem třeba od 12 jako let sledoval jako YouTube, neměl jsem ani založený účet nebo něco takového, já jsem prostě koukal na YouTubery, na Minecraft, na Gameříka, nebo prostě takovýhle YouTubery, který točili Minecraft, ještě tehdy Krafák, Minuj, úplně topí, na tohle jsem koukal a byl jsem mega rád za to, nebo pokud se ještě někdo pamatujete Zikmunda a Desmunda, nebo takovýhle old school YouTubery, který už bohužel netočí, tak na tyhle jsem koukal a vždycky jsem si říkal, že bych chtěl být jako oni. A vlastně udělal jsem všechno pro to, aby to tak bylo. No a podívej, jak to tady dopadlo, no. Kdy bude zase kouzelný svět? Proč furt dáváš premiéry? A ježiši Kriste, už je tady zase. Lidi, premiéry? Já nevím, proč mám vlastně premiéry vadí. Proč? Řekněte mi, proč mám premiéry vadí. Stejně, pokud by tam nebyla premiéra, tak to video stejně vyjde až o 6 hodin nebo v 7 hodin. OK,
ta premiéra, vlastně, já mám premiéru jen kvůli tomu, že kvůli YouTube algoritmu, psal jsem to do jednoho komentáře, jenom vidím, že prostě vy se nekoukáte do komentáří. To je dlouhý příběh, já vám to vysvětlím, ale OK, aby už jsem to tady neměl, jo? Od dneška za to budete dostávat bany. A je to kvůli tomu, že... Vidíte, co si děláte? Vidíte, co děláte lidi? Normálně už i rameno vysloužilo prostě... Vy už nechce pracovat? Jak se tomu říká? Dezertovalo? Já vlastně dělám premiéry jenom kvůli YouTube, protože algoritmy YouTube fungují tak, že když já vydám video, tak reálně některým z vás se to video ani neukáže. Proto dělám premiéry, protože já vydám video, nebo dáme tu premiéru, to video najednou vidí třeba dejme tomu těch 1000 lidí na té premiéře a pak až se video vydá. Takže za tu chvilku, za tu sekundu, tam třeba mám zhlídnutí 5000 té premiéry, tudíž se to už video dostává do podvědomí více lidí. Chápeš? Protože se vám to začne ukazovat víc. Proto dělám ty premiéry. Protože se to začne ukazovat prostě víc lidem. Deco, a premiéry budou, OK? Máš domácí zvíře? Ano, mám pejska a dvě kočičky. Jak se stát takovým skvělým youtuberem jako si ty Mori? Upřímně plus? Já nevím, jestli já se skvělým, jako jo? Ale hodně lidí by řeklo asi takhle. Teda cože, takhle absolutně ne, takhle ne děti, ne, ani náhodou, ale asi být trošku originální od ostatních, prostě být trošku originálnější, když jsi trošku jiný, jak zpívá Fety v písničce, tak když jsi trošku jiný, tak prostě seš na tom líp než ostatní, protože budeš bavit svět, podívej na mě, já jsem totálně jiný, jo, já mám takovou vajíčko hlavu, ale no, to co, co je mezi tebou a Marvem, tajemství, které vy nikdy nezjistíte. Co tě dovedlo k natáčení na YouTube a streamování? K natáčení na YouTube, nevím, ono se dostalo jakoby strašně pomalu, víš co, jako já jsem hlavně chtěl jako bavit ty lidi. Tam ze začátku bylo jenom o tom bavit lidi. Jenom ze začátku. To už jde o víc věcí samozřejmě, jo. A streamování. Vždycky jsem chtěl radši streamovat, než natáčet videa na YouTube. To řeknu jako na rovinu. Já jsem vždycky chtěl být radši streamer, nežli YouTuber. Kdy bude názor na matema? Nebude. Takhle to řeknu. Já jsem jako prostě, takhle jsem přemýšlel a říkal jsem si, že bude absolutně zbytečné nějakou reakci, protože já jsem teď koukal, hele, co si budem, já jsem teď koukal na ty naše staré videa s Matemem na Matemově kanále, třeba Monopoly, nebo ten Geek Camp a ne, nemůžu prostě, radši si tam nechám ty hezký vzpomínky s tím Matem, radši si tam nechám ty hezký vzpomínky, než ty hnusný. A ty hezký, hele, těch hezkých vzpomínek, co si budem, těch hezkých vzpomínek je prostě o 100% víc. Tam jich je prostě kvanta, jo. Necháme to takhle. Na Matema absolutně žádná reakce nebude. Prostě už si na Matema nechám už jenom ty hezký vzpomínky. That's all, OK? Máš plán natáčet nějakou novou sérii? Ne? Kolikrát za týden si objednáš něco ve fast foodu? No, tím, že tady nemáme ani jeden fast food v okolí 40 km, možná i 50, tak reálně nic. Nic, ale když jedu někam do Prahy nebo to, tak si objednám. Fast food jako jediný, takže třeba tenhle měsíc jsem měl třikrát něco z fast foodu, tenhle měsíc. Což teď byl květem, to už asi vidíte až v červnu, ale tenhle měsíc třikrát. KFC, Mekáš, Burger King, po případě ještě něco jiného. Hele, Šimone, já preferu KFCčko. Reálně já preferu KFCčko, tam aspoň vím, co tam je prostě za maso, jo? V Mekáči absolutně nevím, co do toho dávají, ty, když to rozmixovaná nějaká blbost. A v Burger Kingu mi prostě nesedí i vůně toho masa, kámo. Já nevím, prostě mi to nesedí. Mají tam dobrý, no, nuggetky jsem tam měl minule s Doktomem, když jsme letěli do toho Amsterdamu, tak jsem tam měl nuggetky, ty byly dobrý. Ale jinak Doktom si tam dával tehdy hamburger nějaký. A mě to absolutně nevyhodilo, ne. Já prostě KFCčko, kámo, jenom KFCčko. Natočíš někdy roleplay? Zrovna dneska se hodu s Davíkem učit roleplay. Takže tady máte znova odkaz na stream, běžte i na můj
Instagram, který vám teď taky vyskočil. A tam koukejte na moje Insta stories, kdy budu streamovat roleplay, protože asi jsem si do toho nechal překecat a doufám, že to nedopadne špatně. Moris je nejlepší youtuber na světě, myslím si, že Halovec je už moc drzí. Díky, pokud si to přečteš, si nej youtuber. Jiris, děkuji ti moc za pochvalu. Souhlasím, že už je Halovec trošku drzejší, asi jsme ho trošku nějak jako zeničili, ale není to asi tak hrozný. My si ho toho Halovce zase skrotíme. Ale díky za hezký komentář, děkuju ti. Myslím, že se někdo přidá do hmkru, třeba jako Jakub. My už jsme taková crew. Já, Marvek, z Halo, Jakub a už s Davey. Myslím, takhle jsme topová crew. My jsme úplně dokonalí. Jak se seznámil s Davíkem a Jakubem Destrem? S Davíkem jsem se seznámil přes Marvexe, který ho jednou přived na TSK Oprej. Hele, přijde Davík, já říkám, a to je kdo? A on roleplayuje v roleplay takýho číjené, a úplně říkám, jo, vím, koho myslíš, a už přišel, už jsme se bavili úplně megalovansky, úplně v pohodě. A s Jakubem Destrem jsem se seznámil přes Halovce zase. Halovec s ním natáčel a jednou byli na té, a já jsem tam prostě přišel a úplně v pohodě, týpek, mega. Máme teď dobrou kru, úplně topí. Kdy bude kouzelný svět? Změní si skin v Minecraftu? Ale proč? Teď můj skin je úplně dokonalej! Úplně... Úplně eňo ňuňo! Od té doby, co mi ho dal Mendris, no určitě asi někdo z nás tady asi nebude vědět, kdo je Mendris, ale Mendris je jeden z prvních větších youtuberů, který měl na tu dobu 700 odběratelů, když jsme spolu začali točit. Já jsem měl tehdy asi 50 odběratelů nebo 100, tak tehdy mi tady ten skin dal a od té doby ho mám. Takže shoutout Mendris za ten úžasný skin. Proč takový účes? Já jsem se jenom nechal ostříhat, kámo. Proč takový účes se říká, když si třeba nechá někdo nabarvit vlasy, nebo nechá vyholit hlavu, nebo něco takového? Já jsem se jenom nechal ostříhat. Já jsem prostě řekl za paní kadeřnici a řekl jsem jí, prosím vás, můžete to zkrátit o půlku? A ona, jo jo, šefe, a už to stříhala. Proč natáčíš kouzelný svět? Kdy vyjde kouzelný... Vyjde s měkem i! Za kolik jsi koupil GTA 5? Já jsem si koupil 3x GTA 5, dvakrát na počítač, takže reálně za GTA 5 jsem asi dal asi tak nějak 4 500. Dáš někdy 100 000 odběratelů? Doufám v to. Chtěl bych tady mít tady někde na zdi, nebo až budu mít nový studio, tak chci mít na zdi tam svůj play button s názvem Mori. Měl jsi nějaký sen, nebo čím jsi chtěl být jako malý? Budu moc rád, když odpovíš. Chtěl jsem být popelářem jako každý jiný. Chtěl jsem se vozit tam vzadu. Chtěl jsem být úplně a jedu, jo. Nebo jsem chtěl být vždycky policajtem, kámo. Já jsem chtěl být pola. Chtěl jsem vždycky střílet po těch lidech. To by bylo super. Platí ti kluci za videa, jestli ano, prosím odpověz. Proč by mě měli kluci platit za videa? Bydlíš v Pelřimově? Yes, bro! Pelřimov, vždycky Pelřimov. Kdy bude kouzelný svět? OK, já už na to nemám. Nemám na to. Zanech odběr, like i komentář. A já se budu těšit vaše videa. Doufám, že už tam nikdy nehodím ty debilní komentáře z kouzelného světa. Nazdar.